Vždy jsem si přála mít skutečného poníka. Kopítko, poník, co vypadá tak skutečně. Kopítko, nejpřítulnější poník na světě. Vypadá a reaguje jako živý. Dej mu mrkvičku a bude jí krásně chřoupat. Kopítko, hýbe hlavou a uši má rozkošně. Učeš ho a bude se s tebou mazlit. Koukni, jak radosti řechtá. Ale když se lekne, musíš si ho přitulit a uklidnit ho. Kopítko. Poník Kopítko od All Toys.